Ještě než se pustíme do náročnějších skupin a funkčních a substitučních derivátů uhlovodíků, tak si ukážeme ještě jednu jednodušší skupinu, která v úvodu do derivátů v té tabulce, která byla vlevo na tabuli, vůbec nebyla. Jedná se o takzvané organokovové sloučeniny, nebo jednoduše organokovy. V těchto sloučeninách se vyskytuje vazba uhlík s nějakým kovem. Jaký kov? Obecně to může být skoro každý kov. My si ukážeme hnedka několik příkladů. Například hořčík. Hořčík, jak víme, je ve druhé skupině z anorganické chemie, dokonce víme, že se vyskytuje v oxidačním číslu maximálně, nebo oxidačním stavu maximálně 2. To znamená, že potřebuje k sobě dvě vazby. My v anorganické chemii na tyto vazby napajujeme halogenidy nebo kyslíky, různé skupiny, hydroxidové skupiny. Pokud se budeme bavit o organokovech nebo o organokových sloučeninách, musíme na daný kov, tedy na ten hořčík, navázat nějakou alkylovou skupinu. Takže pokud já sem navážu dvě metylové skupiny, dostanu jednoduchým názvem nebo jednoduchým vzorcem takto CH3 dvakrát Mg, tak v tomto případě se jedná o organokovou sloučeninu. Název takovéto sloučeniny se tvoří naprosto jednoduše. Opět neplatí pravidlo, které jsme řekli v úvodu do derivátů, to znamená, že skupiny musí mít předponu a příponu, v případě nejvyšší priority popisovat název nebo tvořit název pomocí přípony. V tomto případě to neplatí a tato skupina má vlastně svůj vlastní systém tvoření názvu. Jako první se, nebo první část názvu tvoří názvy všech alkylových skupin, které se na hořčík napojují, nebo obecně na kov napojují, s tím, že pokračujeme, nebo postupujeme dle pravidel, jak jsme zvyklí, to znamená dle abecedy. Takže zde máme dva metyly, to znamená, jedná se o dimetyl. Takže první část názvu tvoří název alkylových zbytků, druhou část názvu potom tvoří kov. Tady máme hnedka několik možností, nebo u magnézia nebo u hořčíku nemáme tolik možností, ale ukážeme si, že můžeme mít mnoho možností. Nejjednodušší způsob, jak si zapamatovat tvoření názvu, nebo spíš té druhé části, tedy ta části popisující ten kov, je jednoduše latinským názvem, v našem případě máme hořčík magnézium. Po případě, pokud název nekončí na ium, tak koncovku ium k latinskému názvu doplnit. Ukážeme si hnedka, co s tím myslí. Například olovo. Olovo máme čtyřvazné, takže si na něj navážeme zase, já nevím, tentokrát třeba etyly, takto CH2, CH3, CH3, ještě tady H3C, CH2. H3CH2. Tak, máme olovo, zároveň máme na něm čtyři etylové skupiny, takže postupujeme následovně. Opět název alkylových řetězců, to znamená etyl, mám tam čtyři, to znamená tetraetyl, latinsky olovo je plumbum, nicméně plumbum nekončí na koncovku ium, proto je tam takto uměle dotvořím, takže se jedná o tetraetylplumbium. Poslední možností, která může nastat, jsou organokovy, které jsou odvozeny od názvu různých hydridů, jako je například silan. Silan máme SiH4, takto, to znamená, máme centrální atom křemík a na něm čtyři vodíky. Pokud my nahradíme ty vodíky opět nějakou
nějakou alkylovou skupinou, to znamená, já nevím, dáme si metily, ať se tu neupíšeme, to znamená zase metily. Tak samozřejmě můžeme pokračovat tímto způsobem, to znamená tvorbou názvu pomocí latinského názvu prvku nebo kovového prvku s příponou ium, nebo, jak jsem řekl, pokud je organokov odvozen od hydridového nebo od hydridového základu, ano, tak v tomto případě máme silan s tím, že byly nahrazeny 4 vodíky v našem silanu 4 metylovými skupinami. To znamená, jedná se o metyl, silan, konkrétně je to tetra, metyl, silan. To by bylo asi pro organokovy vše. A nebylo, protože jsem zapomněl ještě na jednu další možnost. A to sice můžeme si vypůjčit tady hořčík, já ho překreslím znova zde. Když jsem na začátku řekl, že hořčík v anorganické chemii například pojíme s různými halogenidy nebo s hydroxidy, dostáváme nějaké takovéto sloučeniny, my můžeme nahradit jednu z těchto vazeb nebo z atomů spojené vazbou s naším centrálním atomem organokovu právě alkylovým zbytkem a pořád se jedná o organokovou sloučeninu. Tvoření názvu těchto sloučenin je úplně stejné jako v předešlém případě. To znamená, nejdřív alkylový zbytek, máme metyl, magnézium, takto magnézium a jodid. To je ta sůl, která nám na náš centrální atom dále je navázána. Takových možností může být různě, nebo hodně takových možností. Místo hořčíku může mít zinek, takže u drtivé většiny organikových sloučenin se můžeme setkat s tím, že ne všechny vazby s centrálním atomem jsou zaplněny alkylovými zbytky, nicméně i nějakými halogenidy. Důležité je, aby byla splněna podmínka, že se v molekule nachází vazba uhlík-kov. Samozřejmě u všech organokových sloučenin nemůžeme mít vazbu zároveň s kovem a alkylovým zbytkem a zároveň s halogenidem. Například máme, dáme si trošku opakování, takže třeba terc, butyl, lítium. To znamená, mám terciální butyl, takže musím vědět, co to je terciální butyl. Takto. Mohl jsem to udělat trošku lépe. Tak, terciální butyl. Tak, lítium, takto. Lítium. To znamená, mám organokov s tím, že lítium je v první skupině, to znamená, že je vždy jenom jednovazné, to znamená, že už nemůžu nikde z lítia vést druhou vazbu, například ke chloru nebo k nějakému jinému halogenidu, protože ten nebo to lítium je vždy pouze jednovazné a s halogenidem se tím pádem pojít nemůže. Musela by se porušit tato vazba. Tato vazba k utvoření chloridu lítného, ale už by se nejednalo o organokovou sloučeninu. Takže tolik k organokovým sloučinám a ukážeme si určitě nějaké další řešené příklady. A samozřejmě v reakcích jsou organokovy velmi, velmi důležité.